Jmenuji se Soňa Škvareninová, jsem sociální pracovnice a poradce pro pozůstalé v hospici svatého Jiří. Léto už nám pomalu končí, s jistotou se k nám blíží podzim a já bych vás tímto ráda pozvala na, troufám si říct, už tradiční setkání pozůstalých. V tomhle krásném prostoru v hospici svatého Jiří se potkáváme s lidmi, kterým někdo zemřel. Bez ohledu na to, jestli se to stalo s hospicovými službami nebo bez nich. Lidé tu vzpomínají na své zemřelé, mluví o tom, co je potkalo, co je ještě čeká, vyjadřují svoje radosti nebo někdy obavy. Někdo má potřebu mluvit víc a někdo raději víc poslouchá, proto všechno je tady prostor. Ten prostor vám nabízíme. Budeme moc rádi, když přijdete mezi nás. Těšíme se na vás.